Myslím si, že v té první třetině tam měli výborný forček, taky z toho dali první gól. A pro nás bylo dobrý, že jsme vyrovnali do konce první třetiny. A myslím si, že od druhé třetiny jsme byli lepším ústvem, zasluženě jsme vyhráli. Já souhlasím s tou první třetinou, že si myslím, že jsme tam měli jednu golovou šanci, který náš golman perfektně chytil. Já nemám problém prohrát, když je soupeř lepší, já s tím nemám problém. S tím mám problém, když jim tomu pomůžeme. Při vyloučení máme za prodlouženou brankovou čárou jeden gól, oplácení na střední třetině druhý gól, další oplácení ve třetí třetině, s tím mám obrovský problém. Ale mě to je jedno, jestli budeme hrát proti nejlepšímu na světě a prohráme, fajn, ale když jim takhle tomu pomůžeme, tak to mě hrozně vadí. Takže jo, možná, že potom jako by celkově byl lepší, ale hrozně si myslím, že pomohli. Jo. Když jsem viděl statistiku při přesilovkách před tím zápasem a naší statistiku bylo oslabení, tak se to krásně otočilo.